opakování strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš, spočítej. Ju. tak takhle dlouhé příklady jsme tu ještě neměli. Tak já ten první zkusím se znázorněním. 2 plus 2. Tak pamatujeme na autobus, zavřeme dveře a už jsou tady čtyři. Autonumus nám pokračuje jsou tam 4 minus 4. Bez jedné, bez dvou, bez 3, bez čtyř. Všechno poškrtané. Takže 4 bez 4 rovná se 0. Autobus pokračuje prázdný. A ještě nám plus 9. Čili žádné prázdné kolečko, ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže jsou tady jenom ta plná kolečka. Čili 0 plus 9 rovná se 9. Tak myslím, že jsem to vypočítal, ale že by se mi chtělo dělat stále ta kolečka, no tak to se mi nechce. No, zkusím to si pomoct, ale na číselné ose. Takže já si tady dole udělám číselnou osu, začnu. 0, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Takže začínáme 10. A minus 8. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi, takže to máme 2. Plus 6, takže zase doprava. 2 plus 6, plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 5, plus 6. Aha, tak to jsem na osmičce. A minus 5. Takže od té osmičky minus 5. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Tak, rovná se 3. No! to je trošku lepší, no ale taky k tomu musím tahat sebou stále číselnou osu. No, já si myslím, že bych to dokázal jenom s těmi dílčími výsledky, těmi mezi výsledky. 4 a 4 rovná se 8, 8 bez 0 rovná se 8 a 2 rovná se 10. To mi jde. 9 plus 0 rovná se 9. Minus 8 rovná se 1, 1 a t plus 3 rovná se 4. A teď to zkusím jenom v hlavě. Tu nosím pořád. Nemusím mít žádnou číselnou osu, žádný psaní, žádný kolečka. Dokážu to? Zkusím to. 0 plus 8 je. Osm bez sedmi je jedna a čtyři rovná se pět. A když jsem to dokázal já, tak to dokážete vy taky.